Médiím vládne jedna věta o tom, že přijde konec světa, o tom, že přijde Boží soud. Lidstvo se zbaví všech svých pouť. Ta chvíle už bere za kliku, lidstvo se zbaví všech říšníků a jezdci plamenem odění vloží se konečně do dění a přijde konec světa. Nastane přelom, změní se systém, přijde pomoc z hora a nikdo z nás nebude muset hnout ani prstem. Přijde konec světa, nastane přelom, změní se systém, přijde pomoc z hora a nikdo z nás nebude muset hnout ani prstem. Lidé říkají, že nevěří a přitom nic jiného vlastně nedoufají. Bez děky oči k nebi často zvedají, čekají a čekají. Nastane přelom, změní se systém, přijde pomoc zhora a nikdo z nás nebude muset hnout ani prstem. Přijde konec světa, nastane přelom, změní se systém, přijde pomoc zhora a nikdo z nás nebude muset hnout ani в песне.